Pro mě přístup vlády je skutečně takovým obrovským zklamáním. Jo? Já jsem tuhle tu vládu volil a skutečně se nepovažuji za nějakého Babišova pohůnka. Vláda se především snaží trestat farmáře, kteří vlastně se dlouhodobě cílevědomě věnují produkci vlastně potravin. To bude obrovský zásah do segmentu vlastně živočišné výroby a je potřeba, abychom si uvědomili vlastně, že živočišná výroba to je vlastně ta výroba s nejvyšší přidanou hodnotou, kde teda se zaměstnává největší počet lidí a zároveň vlastně je to jádro zaměstnanosti na tom venkově. Pro nás je to obrovský důležitý signál o tom, že ta práce našich lidí, našich farem, že vlastně není jako společensky oceňovaná. Je potřeba, aby ta vláda vlastně podporovala národohospodářsky to, co funguje. A to je ten goal. Zastavme vládní agrohazard. Produkce českých potravin je v ohrožení. Vládní / agrohazard.cz